No běžte. Ne, 59, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop! Mirek ven, Sabina ven. Jaký zes? Hej, já vyřeším se za těma hromadama jako. Ježiši, ještě nenapadná. Kdo? Tereza. No ale já ji nevidím jako. No tak to nepraskej, ne asi. Sabina, už víš, zase dostaneš diplom?